Vítejte u pořadu Blesk Podcast. Moje jméno je Ivan Hladík a mým dnešním hostem je autorka románové kroniky Všichni kostel Karin Lednická. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji, že jste k nám z Stravy přijela. My tam ještě chvilku zůstaneme. Vy jste se narodila v Karviné, vyrůstala v Havířově a teď v Ostravě žijete. S ohledem na vaše knihy, dá se říct, že jste patriot kraje? Patriot je možná silné slovo. Já jsem tam teda strávila s londýnskou přestávkou studijní. Jsem strávila v tom regionu celý život a mám ho ráda. Ale Takže vlastně asi, jo, asi jsem patriot. Teda, no? <laughs> uh, vaše prvotina, Šikmý kostel, protože vy jste se předtím jenovala hlavně vydávání knih, uh -huh. hmm, Šikmý kostel je první kniha, kterou jste napsala, tak se loni velmi rychle stala bestsellerem, lidé o ní mluví, oslovuje, je dojímá. Ačkoliv třeba úplně o tom kraji, kde se ten děj odehrává, tolik znalostí nemají. Co tomu říkáte, že vlastně díky vašim knihám ten kraj tak poznávají? Já tomu ta odpověď asi bude mít dvě roviny na tu vaši otázku, protože ta první, která je na snadě, samozřejmě, že mám obrovskou radost, že ty knihy přitáhly tolika pozornosti ke kraji, který byl takovou popelkou někde tam úplně daleko vzadu. V podstatě se o něho lidi nezajímali, protože neměli důvod se o něho zajímat. Ale vlastně ta jeho odtažitost. Nebo odlehlost spíše, řekněme, je dokladovatelná na několika věcech. A třeba i na tom, že vůbec vzniká takováhle otázka. Protože, já nevím, jak to říct, třeba Kateřiny Tučkové se nikdo neptal, proč Žítková, koho to bude zajímat. Jiřího Hajíčka se nikdo neptal, proč Jižní Čechy. Ale když já jsem přišla s tím nápadem napsat příběh Staré zaniklé Karviné, tak lidé říkali, a koho to bude zajímat nějaká Karvina. A mě, pro mě to vlastně oklikou bylo potvrzení toho, že už je fakt potřeba o tom kraji něco napsat. Na těch knihách je fascinující hlavně, kromě jiných věcí, to, že byť ti lidé, kteří jsou jejími hrdiny, žili dávno před desítkami let, tak vlastně řešili stejné problémy jako by dneska. Práci, vztahy, politiku. Je nějaká podle vás paralela mezi nimi a námi dnes? Co nás vlastně nejvíc spojuje a co nás naopak nejvíce rozděluje? No, vlastně jste si částečně odpověděl sám. Ty základní lidské potřeby jsou víceméně pořád stejné. Člověk chce Uh, žít, mít co jíst, mít kde bydlet, chce mít rodinu, chce být obkupen blízkými. Tyhle potřeby se v průběhu věku nemění, ale to, co odlišuje nás uh, dnes od. Uh, lidí v těch obdobích, o kterých já píšu, je to, že my se máme výrazně lépe v mnoha ohledech a teď bych nechtěla, aby to znělo, jakože že nereflektuju to, že teď máme problematické období, ale neřešíme takové problémy, jaké řešili oni. Oprostme se od covidového období, pojďme do těch zdravějších. Vaše knihy ukazují taky velké rozdíly mezi Ostravou a Karvinou. Jaký je ale obecně, nebo byl rozdíl mezi tou hornickou částí země a jejím zbytkem? A přetrvaly nějaké rozdíly dodnes? Jsou teď pořád nějaké rozdíly mezi tím územím a námi, nebo ostatními? Mezi námi a vámi. Yeah. <laughs> ano, jsou tam rozdíly, samozřejmě. Ten region je uh, jiný a ta dolní těžba ho utvářela po více než 100 let, takže uh, to musí být zjevné, že je jiný. Uh, opravdu to bylo. Průmyslové a hospodářské centrum za Rakouska, Uherska, za první republiky. Němci za okupace velmi silně vnímali důležitost toho regionu, a potom samozřejmě i po nástupu komunistů se na tom nic nezměnilo. Tam už to přežívá v historické paměti mnohem intenzivněji. že. Takže v tomhle ta rozdílnost je patrná v průběhu věků, a dnes. Ono se často říká, že je to region razovitý a on je v mnoha ohledech, ale ne ve všem. A ono se pod to razovitý schovává i to, co už tam nepatří. Ostrava je třeba uh, obrovskou líhní uh, kulturních talentů nebo uměleckých talentů. Uh, je tam spousta věcí, o kterých se třeba neví, protože právě ta předsudečnost, která vyplývá z toho čistě hornického období, uh, v mnoha lidech zůstává. Mm -hmm. Ty postavy všechny ve vašich knihách jsou neuvěřitelně živoucí, realistické. Dám vám otázku, kterou jste asi slyšela už tisíckrát. Inspirovali se někým konkrétním, třeba někým z vaší rodiny? Z mojí rodiny ne, protože já jsem nebyla dost moudrá, abych se ptala, když se ještě bylo koho ptát. Teda. Takže k těm rešerším ve vlastní rodině přejdu až ve třetím díle. Který je přede mnou, ale já hodně pracuji s orální historií, hodně mluvím s pamětníky, takže oba ty příběhy zatím vydané odrážejí reálnou historii, opravdu. Já vždycky říkám, že nikdy nefabuluju za rámec toho, co se skutečně stalo nebo co se reálně stát mohlo. Takže ano, je tam spousta skutečných příběhů, ale ne z naší rodiny. Celý ten příběh trilogie Šikmý kostel se odehrává od konce 19. století až do 60. let 20. století. Které z let nebo období považujete za nejzásadnější pro Karvinsko? <laughs> vlastně každé popisované, protože každé přineslo nějakou významnou změnu, nějaký významný posun. No, nejradikálnější změna samozřejmě nastala v polovině 19. století, když bylo objeveno uhlí, protože do té doby to byla pastevecká vesnička o třech stovkách lidí, kteří opravdu tam pásli krávy, což konec konců dalo název tomu místu. A potom s rozvojem těžby se vlastně z vesnice stal městys a posléze město. A teď jdu takhle letem světem po těch dekádách. Velmi významné bylo i to, že po rozpadu Rakouska-Uherska, po skončení první světové války, tam neprobíhaly radostné události, jako třeba například tady v Praze vznik republiky byla čistě radostná událost. U nás vyvrcholila ve dvouletý spor, při kterém tekla krev a byla i válka. A... Pak došlo k jakémusi rozhodnutí mezinárodního společenství, které tu hranici, kterou bylo potřeba stanovit samozřejmě, ale stanovilo ji způsobem, že vlastně ani jedna strana nebyla spokojená s tím rozhodnutím a generovalo to vlastně další nevraživost která potom vyvrcholila vlastně na sklonku 30. let, protože po Mnichovu, když byly zabrány Sudety, tak Polsko zabralo Těšínské slesko. Takže tohle to byla lokální obdoba postmnichovského dění. Tím pádem to nebylo součást protektorátu, ale zabraného území. To znamená, že i druhá světová válka na tomto území probíhala jinak než v protektorátu logicky. A i ten poválečný a vývoj a vývoj po roce 1948 byl v mnoha ohledech jiný než ve zbytku republiky, právě protože to bylo hospodářské centrum republiky. To uhlí bylo opravdu zapotřebí a podle toho bylo s tím regionem taky zacházeno. Hmm. A je s ním zacházeno dnes. Reálná jsou vlastně i ta místa, kde se příběhy odehrávají. Zůstávají na Krvinsku stále nějaké stopy po těch místech, kde ti lidé žili? No, to je hodně smutný příběh, protože když dostaneme teda ve staré Karvině, a tady bych e, řekla m, pro případ, že to třeba někdo neví, e, Karvina, o které píšu já, není současná Karvina. E, to... Ta moje opravdu zanikla, a e, město, které dnes nese název Karvina, je bývalý Freštát. E, což zní hodně složitě, ale v podstatě omezme se na to, že moje Karvina už neexistuje. A tím se dostávám k vaší otázce. Je tam šikmý kostel, který dal e, název mojí trilogii to je kostelík svatého Petra z Alcantary, který kdysi stával na kopci, teď je o nějakých 40 metrů níže, propadl se kvůli poddolování a poddolování bylo tím důvodem, proč vlastně zmizelo opravdu celé to město, které mělo přes 20 tisíc obyvatel. A kdybych měla vyjmenovávat, co tam kromě kostelíka zbylo, tak řeknu hřbitov, dvě nefunkční šachty, jednaž funkční šachta, jeden komín potom evangelický hřbitov, který je v žalostném stavu. No a to je všechno. Takže je třeba si představit, že zmizelé město to není nějaký prázdný pojem, ale je to poměrně dost velká plocha, kterou opravdu obejí, to si žádá hodiny, kde byly ulice, z nich jsou lesní pěšiny, kde stály domy lidí, kteří tam po generace žili a museli se vystěhovat. Takže Tímhle úhlem pohledu to najednou vypadá hmm. úplně jinak. Hmm. Šikmý kostel, jak už jsme zmínili, je vaší prvotinou, který, které předcházel mnohletý průzkum. a Sama jste říkala, že jste vlastně mluvila s lidmi o, o těch historických tématech. Vzpomenete si ale na ten úplně první impuls, nějakou tu myšlenku, kdy jste si řekla, já bych chtěla tenhle příběh napsat? Ano, mám je živě v paměti, protože ono to bylo uh, idea typu tady a teď jsem se rozhodla. Uh, spadá to do doby, kdy jsem uh, se věnovala spíše povídkám. Já jsem tehdy měla nakladatelství. Věnovala jsem se úplně jiným věcem a vlastně jsem si jenom tak psala sama pro sebe pro radost. A uh, napadlo mě téma povídky uh, právě ze Staré Karviné, protože ono je to fakt memento všeho možného. Uh, Vlastně mi přišlo jako symbolická ta čtyřproudá silnice, frekventovaná, která oddělila kostel od Hřbitova. Ona tam cesta vedla vždycky, ale ne taková to. Hmm. A to mi vlastně přišlo jako symbol všeho toho zmaru, té píchy, té arogance, která se tam uplatnila a která ty lidi vyhnala vlastně. No a když jsem si začala dělat rešerše, tak jsem potkala paní, která se posléze stala mojí první pamětnicí, a když jsem se jí zeptala, jestli v tomto místě žila ve Staré Karvině, tak mi začala vyprávět a povyprávěla mi příběh svých prarodičů. A já jsem v té chvíli pochopila, že tohle nebude na povídku, takže jsem na tom začala pracovat. Ten příběh je tam zapracován v prvním díle, ten vůbec první. A potom už to dal znáte ten příběh. No. Další otázka, kterou mám připravenou, je, jaký úsek historie nebo kdo vás během příprav a rozhovorů s pamětníky před psaním zaujal nejvíc. Tak předpokládám, že to byla tahle ta první rozmova tady. Ta je výjimečná, ale já musím říct, že pro mě každé setkání s pamětníkem, i když je to třeba člověk, kterého jenom potkám, někde na území té staré karviné, protože ti lidé tam opravdu přicházejí pravidelně. To je místo, ke kterému mají obrovskou citovou vazbu. A já je tam třeba potkám, oni teď už mě třeba i poznávají, takže se dáme do řeči, a oni mi třeba během toho 10-15-minutového rozhovoru řeknou něco, co je pro mě velmi zajímavé, takže to není tak, že. Mám nějaké oblíbenější pamětníky nebo méně oblíbené. Pro mě každý ten člověk, který tam žil, je obrovským přínosem, protože mi vlastně přidává další kamínek té mozaiky, ze které já ten příběh skládám. V těch knihách mají čtenáři možnost seznámit se často i s nářečím toho kraje je nějaký výraz, který máte vy osobně nejradši, který sama nejvíc používáte, anebo naopak nějaký výraz, který musíte hodně vysvětlovat? <laughs> Nevím, takhle jsem o tom nepřemýšlela. Ono těšínské nářečí, které se říká po našemu, nebo sleské nářečí, ať jsem přesnější, což asi nemusím překládat, po našemu tomu, tomu rozumíte i v Praze, že? No. Ono má uh, několik podob a je stále užíváno. To není tak, že uh, se z toho um, vybírají jenom jednotlivá slova, nebo takhle to není. To je uh, něco, čím se lidé běžně dorozumívají. Uh, a jakože bych měla nějaké výrazy, které jsou pro mě. Uh, nějak oblíbené, nevím, jako teď mi asi nenapadá, protože ono opravdu ono je třeba si zase uvědomit, že v tom kraji se mluví různě. Ono je úplně běžné, že se mnou ten člověk mluví nějak, protože já po uh, svých pamětnících uh, vždycky jim říkám, mluvte si, jak chcete, mluvte si po našemu, mluvte polsky, mluvte si česky, mně je to úplně jedno, mluvte tak, jak je to pro vás přirozené, abyste se cítili u toho rozhovoru dobře. A někdy se třeba stane, že uh, jsem se děla teď se dvěma manželi a pán mluvil po našemu a paní přišla do polštiny, protože mluvila o tématech, ke kterým nějak mimo děk uh, tu polštinu začala používat a já jsem si tam dál mluvila česky. Takže jsme seděli u stolu tři a každý mluvil jinak a všichni jsme si hmm. rozuměli, protože tohle to není problém. Takže to není tak, že by někdo užíval ty regionalismu, tak jak je užívám, jenom jako šafrán, ale je to úplně legitimní výrazový prostředek, bych tak řekla. Vlastně se mezi čtenáři i odborníky říká, že jste svými knihami pro Karvinou a odkaz havických generací udělala víc než dlouhé hodiny dějepisu a stovy učebnic. Co vy na to? Co, co vlastně říkají třeba lidé, když se s nimi bavíte o svých knihách? Tady je třeba rozlišit, odkud ti lidé jsou, protože samozřejmě to v každém regionu rezonuje jinak. U nás lidé, a teď obzvláště po druhém díle, mi píšou, buď děkujeme, že jste to napsala, to, to, to je asi nejčastější reakce, z čehož mám obrovskou radost. Protože jsem otevřela několik třináctých komnat tematicky a říkala jsem si, jaká asi bude ta odezva. A ona je k mé obrovské radosti taková, že mi lidé děkují, protože mi třeba říkají: Aha, tak o tomhle se u nás doma nesmělo mluvit. To je to kvůli čemu třeba, já nevím, děda odcházel od večeře, když na to přišla řeč. Děkuji, že jste mi doplnila to, co tam chybělo. Nebo naopak se lidé dozvídají to, co v té historické paměti selektivní. Chybělo po celý jejich život. To jsou lidé, kteří třeba mají 70 let a teprve teď se dozvídají ten druhý díl té pravdy, která v jejich okolí se utvořila jenom jednostranně. A teď vlastně jim podávám úhel pohledu té druhé strany a pro ně je to úplné novum, je to poprvé. Takže i tady tohleto se dozvídám. A potom, když odejdu z našeho regionu, tak to zase rezonuje různě. Jinak to rezonuje v Sudetech, kde samozřejmě ta historická zkušenost je velmi podobná. Jinak to rezonuje tady v Praze, protože spousta lidí se poprvé dozvídá o tom, že vznik samostatného Československa mohl být někde problém. Hmm. Takže těch témat, která břinknou v lidech při čtení té knihy, je spousta. Byste, prý byla zaskočena tím velkým úspěchem či všech mého kostela, cítíte teď při tvorbě těch dalších knih, protože celkem to má být trilogie, cítíte nějaký závazek vůči všem těm fanouškům? Uh, já si. Obrovsky vážím čtenářské přízně, ale já ten uhelný kámen toho, co dělám, je udržet si především pokoru k tomu tématu a k těm lidem, pro které jsem to začala psát. Ono to zní, i když to takhle říkám nahlas, to možná zní trošku jako kliše nebo nějaká fráze, ale opravdu na tomhle tom to stojí, protože my jsme o tom mluvili před chviličkou. Já jsem. A... Jediná moje ambice, když jsem se rozhodla do té práce pustit, bylo zapsat dějiny toho regionu, protože to nikdy nikdo přede mnou neudělal, nebo aspoň ne v takovémto rozsahu. Takže tohle je pro mě nejdůležitější. A pokud bude ta práce, kterou ještě mám před sebou, zajímat čtenáře dál, tak budu samozřejmě nesmírně vděčná, jakože jsem. Ale myslím si, že způsobu práce, jaký mám, by moc neprospělo, kdybych se nechala svazovat nějakým, teď se musím někomu zavděčit nebo musím splnit něčí očekávání a tvořím jinak. Takže tohle to by pro mě asi byla strašná křeč. Která pasáž knihy nebo dejme tomu období je podle vás, jako podle autorky, důležitá pro to, aby, aby, byl celý ten příběh pochopen? Nebo co, co byste doporučila čtenáři, aby rozhodně nepřehlédl? No, já, já celou tu trilogii v podstatě vnímám jako jednu dlouhatánskou knihu, kterou jsem musela rozdělit do tří částí. Já nevnímám ty díly odděleně. Vlastně teď už mám celou linku, musím mít od samého začátku, musím mít dějovou linku mnohého, která je samozřejmě daná jednak historickými událostmi, ale já i ty postavy musím si připravit situaci pro to, aby se potom mohlo stát ono. Uh, takže nedokážu vyloupnout jednu jedinou situaci. Spíše bych to obrátila a řekla bych, že číst druhý díl bez četby prvního uh, dá se. Já jsem na začátek připravila jakési retrospektivy, aby se čtenář do toho děje dostal, ale člověk nepochopí souvislost, nepochopí, co se dělo. Uh, bez znalosti toho, co se dělo v prvním díle, uh, není. Dost dobře možné, podle mého názoru, pochopit všechny souvislosti, o kterých píšu v tom díle druhém. Takže spíše bych to obrátila, takže nevybírat, ale vnímat to spíše jako celek. Vy jste sama říkala, že jste vlastně psala předtím povídky. Pokud vím, tak jste je psala už v dětství. Hmm. Je pro vás tak obsáhlé dílo, jakým je Šikmý kostel, něco jako naplnění snu životního nebo tvůrčího? Já jsem takhle daleko moje sny opravdu nesahaly. <laughs> ono to teď vypadá, že jsem měla nějaký sen napsat trilogii. Já jsem ho neměla. Ono to fakt vzniklo tak, jak jsem říkala. Tak genese byla úplně, úplně jiná. Ale samozřejmě mám z toho obrovskou radost, protože mě to baví. Je to něco, co mi dává obrovský smysl a chci se tomu věnovat i nadále. Takže. Pokud to posuneme trošičku a pokud je snem každého z nás, aby mohl dělat něco, co ho baví a co mu dává smysl, tak ano, vlastně je to naplnění snu. Tím pádem se nabízí otázka: Máte v hlavě už myšlenky na další příběh, až se uzavře sága Šikmého kostela? Já mám tolik příběhů. No. Já bych potřebovala 48-hodinový den. Teď vlastně, jak říkám, Začnu pracovat na třetím díle, co nevědět, zatím dělal jenom rešerše a e, jaké si poznámky si sepisuju. Ale krom toho e, se chci ještě věnovat i publicistice, protože e, samozřejmě, když člověk píše román, tak musí sloužit především tomu příběhu. A někdy při těch rešerších nezbírám spoustu nesmírně zajímavého materiálu, který se už do toho příběhu románového nedá e, městnat. A protože to jsou témata opravdu závažná, tak jsem si řekla, že je zpracuji ještě zvlášť nad rámec té trilogie. Takže to jsou další příběhy. A potom mi chodí spousta podnětů i z jiných regionů, jestli bych nechtěla třeba stvárnit příběh toho jejich kraje, podobně jako šikmý kostel. A pak mám několik námětů na divadelní hry, takže já se fakt nenudím vzhledem k tomu, jak vlastně náročná a dlouhá je příprava každé, každé té knihy, stává se vám třeba, že některá z těch postav vás během té tvorby přestane bavit, že vás rozčiluje třeba, nebo že byste se dostala do nějaké nebože krize? Ne, ne, vůbec ne. Mě nemůže nebavit moje postava, protože já pracuju, já jak bych to popsala, s takovou absolutní empatii vůči těm postavám. Já vlastně, když je píšu, tak se je musím snažit chápat, být v té chvíli jimi. Jo? E, jako kdyby se vcítit do jejich myšlení, uvažování, postoju. E, protože některé postavy samozřejmě jsou nositeli názoru nebo dělají věci, se kterými já vůbec nesouhlasím. Ale proto, abych to mohla napsat autenticky, já musím se snažit přijít na to, proč ten člověk takový je, odkud to vzešlo, odkud třeba v jedné postavě vzešel to, kde se zrodilo to, že byl z něho opravdu nacionalista toho nejagresivnějšího ražení. Což mě osobně je naprosto cizí, ale v té chvíli jsem musela uvažovat jako on abych ho dokázala autenticky napsat. Takže, ergo Kladívko, já je nemůžu nesnášet, protože v té chvíli e, bych popřela vlastně ten způsob, jakým s nimi pracuju, s těmi postavami. Jestli mm -hmm. jsem to řekla srozumitelně? Určitě, určitě. <laughs> uh, autoři, autoři prvotin většinou uh, mi vyprávěli třeba, že, že když ta jejich knížka vyšla, takže se šli procházet do knihkupectví a poslouchali, o čem se třeba baví lidé nad jejich knihami. Dělala jste to taky? Ne. Já jsem byla v trošku jiné pozici, protože já už knih, ve kterých figurovalo někde moje jméno, byť v tyráži, ale pro mě to nebylo takové novum, jako pro někoho, kdo nikdy se nepodílal na ničem z toho Na žádném zrodu knihy. Já jich mám za sebou více než tisíc, které jsem přivedla do knihkupectví, takže pro mě to nebylo tak, tak výjimečné. Spíše mě opravdu zajímalo to, jakým způsobem bude ta kniha, ta jednička, přijata v karviné, protože tam, tam směřovala moje největší, ani ne obava, jako spíše to očekávání. Uh, jestli mi lidé, o kterých vlastně píšu, uh, neřeknou, hele, to bylo úplně jinak, co ty nám to tady budeš vyprávět, jo, tohle, to, tohle to je úplný nesmysl. Z toho jsem měla mnohem větší obavu, takže když se tady tihle lidé, staří karvináci, jak jim říkám, uh, začali ozývat a říkali, to je jako kdybych viděla babku. Nebo to je jako kdybych uh, byla někde, jo? Hmm. prostě, že se jim opravdu oživují vzpomínky, uh, tak jsem si řekla, jo, tohle, tohle je fajn, takže tohle to pro mě bylo um, mnohem důležitější. Nehledě na to, když ta kniha vyšla, tak uh, byla první vlna karantény, takže já jsem ani neměla do jakých knihku chodit. <laughs> Od vydání prvního dílu Šikmého kostela uh, jste vlastně cestovala po celé republice, uh, zúčastnila se různý besed, ať už online nebo naživo, dokonce prý, provázíte lidi po místech uh, v Karviné, kde, uh, respektive v tom kraji, kde se... Uh, ty příběhy těch lidí odehrály. Liší se nějak dotazy těch lidí, se kterými mluvíte, podle toho, z jakého kraje pocházejí oni, nebo se ti lidé tají na v podstatě to samé? Um... Tam ani moc těch otázek nepadá e, během těch procházek, protože až přijedete vy a já vás provedu, tak pochopíte, proč. E, protože vy najednou od malebného kostelíčku, který je e, malininkatý, až je dojemně krásný, on je opravdu, on spíše dojímá tím, jak je malinký a přikrčený v té vlastně krajině, pusté víceméně. A... Teď já vás budu provádět, když si to představíte, a budu vám říkat: A teď jdeme Tyršovou ulicí, a my budeme v lese. Hmm. A já vám budu říkat: a teď přicházíme do nového centra karviné, vlevo vidíte nádhernou radnici znešenou. Pravo vidíte katedrálu svatého Jindřicha pro čtyři tisíce věřících a vy pořád budete vidět jenom ty planiny a náletové lesíky. Takže tam většinou lidé spíše zaraženě mlčí anebo pronáší věty typu to snad není pravda, jak se tohle mohlo stát. Nebo teď naposledy kamarád, se kterým chystáme takový pořad, vlastně on je muzikant, tak řekl větu, stál uprostřed té planiny a říká ty vole, to je horší než sudety. A byl z toho dost konsternován, takže ono to není ani tak upovídané, jako spíše úžasné. Vždycky, když děláte rozhovory, tak samozřejmě to spočívá v tom, že novinář nebo tazatel pokládá otázky a vy tady musíte odpovídat na ně. Je nějaká otázka, kterou vy byste sama chtěla položit Karin Lednické? Ne, já bych se sebe na nic neptala. Myslím, že k mému kostelu, nebo k té. Um, ne, jako někdy uh, si říkám, že uh, by bylo fajn, aby už začaly besedy, protože já sice dostávám opravdu obrovské množství mailů od čtenářů, ale ono odpovídat na každý mail je časově náročné a někdy jsou to nesmírně zajímavé podněty. Takže já bych se ani neptala sama sebe, spíše se těším na to, až doufejme, budou zase besedy a že se lidmi budou o těch věcech bavit, protože se bavit. Protože pro mě je nesmírně zajímavé zjišťovat, jak třeba některé věci vnímají rozdílně. Nejenom oproti mě, ale i každý člověk čte trochu jinou knihu. A tam je spousta otázek, které vlastně vybízejí k diskusi v té knize zakletých. Hlavně v té druhé, tam jsou některé otázky, o kterých lidé taky uvažují. A to jsem ráda, že můžeme se bavit třeba o tom, kde je hranice mezi osvoboditelem a dobyvatelem. Můžeme se bavit, kde je hranice mezi kolaborací a ochranou rodového šlechtického majetku, kde ta čára vede. Jestli je člověk zbabělec, když se za války snaží zachovat si holý život, a odmítá se stát sebe menším hrdinou. Je to zbabělost, anebo je to prostě normální uvažování člověka, který z toho chce jenom vyjít se zdravou kůží? A takových otázek je celá řada, takže na tohle to se těším. Ale to nemůžu klást sama sobě, já v podstatě jsem si je kladla během celé té doby, když jsem psala tu knihu, protože jsem musela k těm věcem zaujmout určitý postoj. A, takže já už ty otázky jsem si všechny položila. Barbora křivě našlápne a noha jí sklouzne do brázdy naplněné kalnou vodou, kterou po sobě zanechala noční bouřka. Zavrávorá a skupinka na chvíli ustrne. Sedm párů ženských očí na ní hledí a mačky se ptá, jestli může jít dál. Barbora z kusmo zahýbe kotníkem a když nic nebolí, jenom kývne. Cípem sukně otře vystříklé bláto z lídka a pokračuje v cestě. Není čas na řeči mluvení ubírá sílu Skupina osmi žen a několika dětí se znovu vydá na pochod mají za sebou teprve den cesty první ze šesti je třeba jít dál nezdržovat se zbytečnými přestávkami Kolem nich se ke všem obzorům rozlévá plochá hornosleská krajina přikrášlená prvním květnovým týdnem. Na loukách mezi poli se v raním slunci otevírají pampelišky a hlína ještě pořád trochu voní jarem, ale ostré slunce z ní během několika dní tu vůni vytáhne. Jestli bude pálit jako včera, možná ještě před zpáteční cestou pampelišky zbělají, napadne Barboru, ale pak si zakáže takové bloumání. Ani na bloumání není čas. Poletující myšlenky ubírají pozornost a soustředění. Člověk pak snadno udělá špatný krok a hned má plnou botu bláta. Až budou odpočívat, zkusí si to vyčistit trsem trávy. Uklidně na viděnou brzké změny k lepšímu přidá Barbora do kroku. Její lehce zrychlené tempo rozkňourá čtyřletou barku. Dívenka ještě včera šlapala statečně, ale bouřka ji v noci probudila a tak je teď nevyspalá a mrzutá. Při loňské cestě taky kňourala, vybavuje si Barbora ale ne tolik. Není pochyb, čím je způsoben ten rozdíl loni mohla vzít dceru na ruce a aspoň chvíle mi ji nést. Letos ji nést nemůže, protože má v břiše dítě. Je v pátém měsíci. Několik uplynulých týdnů doma zvažovali, jestli se má Barbora v požehnaném stavu do věličky vůbec vydat. Těhotné ženy vždy zůstávaly doma. Tak znělo odedávné pravidlo. Kdysi se dokonce ani děti na cestu nebrávaly. To ovšem bylo v časech, kdy se prosul chodívalo mnohem houfněji než dnes. Půlka ženských z vesnice tehdy zůstávala doma a hlídala děcka těm, které vyrazily na cestu. Potom se vystřídali. Dneska je ale všechno jinak. Letos se jich vypravilo už jenom osm. Kdyby se rozdělili, šli by pouze čtyři a to mohlo být nebezpečné. Tak či onak. Tradice solných poutí pozvol na skomírá. Týdenní štrapáce lec, kterou karviňačku odradila. Krom toho, chlapy vydělávají na šechtě víc než před lety, takže zisk z prodeje donesené soli není pro rodinné hospodaření tak významným přínosem jako dřív. Ale pořád jsou to peníze navíc. Člověk nikdy neví, kdy se mu budou peníze navíc hodit, zejména když pod srdcem nosí další dítě. Proto se Barbora odhodlala jít, proto si letošní solnou pouť u svého muže vemlouvavě prosadila. Je přece dobrá hospodyně a jako taková umí myslet na zadní vrátka. Je silná a dobře rostlá, zvládne to. Všechna předchozí těhotenství přečkala bez nejmenších potíží. Dokázala obstarat domácnost i hospodářství. Proč by tedy neměla zvládnout týdenní pochod? Nesčetně krát svému muži zopakovala všechny důvody, proč se na solnou pouť vydat. Nakonec svolil. Radostně ho tehdy objala. Za to teď neradostně šlape s botou plnou bláta. Františko, zavolá na dvanáctiletou dceru, která jde v hloučku starších dětí úplně vzadu. Ano, maminko? Pojď na chvilku nést barku, potřebuju si odpočinout. Františka se protáhne průvodem, vezme sestřičku do náručí a chlácholivým hlasem slibuje, až zastavíme u výuti věneček z pampelišek, aby byla hezká. Menší děvčátko se natěší a sklidní. Barbora pohledem pohladí obě dcery a pak si upraví popruhy nůše až ji ve věličce naplní solí, bude chůze ještě krutější. Tíha nákladu jí starosti nedělá. Barbora je silná a uvyklá tělesné námaze. Mnohem víc se obává jiného trápení. Pot, který stéká po zádech, nasákne do proutí a od něj navlhne i sůl. A právě v tomto okamžiku začne největší utrpení. Pod smíšený se solí rozleptá kůži na zádech, která po třech dnech zmokvá do krve. A bude ji třeba mazat dobré dvě neděle sádlem s hojivými bylinkami, aby se zotavila.